Čau lidi, to jsem zase já Agamákum a dneska si něco řekneme o nosorožíkovi kapucínkovi. Výskyt. Nosoroží kapucínek se vyskytuje ve většině Česka. Tyto kusy byly nalezeny v Praze 9, Čakovice. Mimochodem našel jsem asi dalších, už asi více, možná i 15 larev u stejného pařezu a očividně se zahrabávají rádi do trouchu. Mohli by to být další kapucínci, ale ať je to zatlávek zlatý nebo kapucínek, tak si je nechám. Nemůžeme vidět 2 larvy v předkukelním stádiu a 1 kuklu. Tyto larvy už nejsou moc aktivní a reagují pouze na vibrace, jako například tohle. No tak ne. Potrava. Brouci se živí jako například zlatohlávek zlatý, pylem, nektarem, ovocem a takový. A prostě takovými, čím se živí zlatohlávek. Larvy se živí převážně trouchem nebo trouchnivějícím dřevem a většinou musí být měkký. To je většinou to nejlepší. A nesmí být hlavně vyschlé. Kukla je krásně oranžová, ale postupem, jak stárne, tak tmavne. Zde máme kuklu, máme larvu, ze které se stala kukla dnes v noci. Je zajímavé, že je tak krásné, vypadá to jako oranžové želé. Taková stvrdlá formička. Ještě nějakou tu dobu se bude hýbat, ale pokud se neplnou, tak potom přestane. Brouci mají noční aktivitu, takže neočekávejte, že budou jako zlatohlávci. Pokud si budete chtít udělat velmi dobré dobrodružství, tak můžete vzít baterku, počkat, až bude třeba 10 a pak její baterkou pozorovat každou chvilku, jinak se světla leknou a zalezou zpátky do hlíny. Ale samozřejmě v chovu to neplatí. Ale v chovu to většinou asi nebude platit. Ale i tak si myslím, že tak na polovic to platit bude. Já jsem Agamákum, tohle jsou moji kapucínci a já se s váma loučím. Čau.